Martine, přišla ti zpráva. Máš prý udělat 5 angličáků. Martine, další zpráva. 5 kliků. Martine, přišla ti zpráva. Máš 3 kilometry běžet. Martine, zpráva! 20 angličáků. Ale co říkáte na tu naši 12-kilometrovou tráť? Takhle nějak bude vypadat náš Okra Games. Vy frčíte, přijde vám zpráva, uděláte úkol, pokračujete dál, takže tohle je celý. Nebojte se toho, 48 děláčů, nevím, kdo z vás je přihlášený na ten ultra nebo není, ale tady máte jedinečnou šanci si to vyzkoušet. Co to s váma udělá, neudělá. Takže my máme takovou malou trať jenom, aby se vám to ukázali, ale na ostro se to bude dělat všechno a ne, že 20 angličáků nedělá. Čus.